Tak jo, děkujem všem, co jste ještě s náma tady vydrželi. A my se přesuneme do té další části večera, kdy se trošku víc odprostíme od těch čistě technických workflows a jak se nám co daří automatizovat. A půjdeme do tématu, který doufám, a určitě mi to potvrdí i naši panelisti, dostává na obrovském významu a je to něco, co nám způsobuje spoustu stresu na jednu stranu, velký FOMO, o tom nám určitě poví Simona. Vidíme firmy, které AI zavádějí proto, aby skutečně lidem uvolnili ruce, respektive je to takový velký, dejme tomu billboardový claim, aby jim vzali rutinu, snížili chybovost a dali víc prostoru na přemýšlení, kreativitu nebo vůbec kvalitnější rozhodování a prostor pro to rozvíjet svoje týmy a sám sebe. Vidíme ale taky často druhou verzi, která se nám obzvlášť v posledních měsících, bych řekla, čím dál tím víc objevuje v, dejme tomu, clickbaitových titulcích, kolik procent lidí firmy teďka propouštějí, schovává se nám to, nebo schovává, to se možná řekneme taky během naší panelovky, za to, že prostě používáme AI, automatizaci a tak vlastně jako jsme hrozně efektivní a my těch lidí tolik nepotřebujeme. Gartner v posledním reportu vlastně zdůrazňuje i to, že firmy, které nasazují automatizace a pilotují je, tak zhruba 80% z nich reportuje snižování pracovní síly. Zároveň ale dodává zásadní věc, že se v těch firmách vlastně zatím nepotvrzuje nějaká jako vysoká návratnost těchto investic, dejme tomu, a vlastně se často vrací k tomu, že se lidi dohajrovávají zpátky. Chápu, že v Česku ještě jsme v takové té vlně vlastně jako spíš toho velkého vyhazování a cost cuttingu na lidech, ale tím naším tématem bude vlastně i to, kam se nám práce a vůbec jako vývoj automatizací ve firmách a AI bude posouvat. Abych nemluvila už tady dlouze jenom já, tak vám představím naše speakery. A máme tady Simonu Zábržovou, CEO ze Solmia. Pojďme. Vedle máme Honzu Dolejše, CEO DigiSkills. A aby jsme měli dobrou diverzifikaci názorů a nepojímali to jako úplně čistě softový téma, dejme tomu, tak tady máme i zástupce legal věcí a vlastně vlivu automatizací a AI na pracovní právo a Terezu Pechovou za Payton Legal. Tak jo, pojďme se do toho pustit. Začnu takovou otázkou pro všechny. Když se řekne, že potřebujeme víc automatizovat, jo, co se zatím ve skutečnosti v těch firmách teďka skrývá? S čím se nejvíc potkáváte? Rozdělte se, kdo začne. A mně přijde, že dneska to je spíš zatím, chceme být cool, chceme být trendy a chceme si udělat hezký status na Facebooku nebo možná v této fázi na LinkedInu. Takže mně spíš přijde, že to je zatím nějaká vidina lepšího brandu, než by zatím byla nějaká promyšlená strategie. Myslíš, že to opravdu jako funguje? Nebo už poznáváš i třeba, že ty lidi se jako toho začínají bát? Že vlastně to možná do firmy, která to proklamuje tak silně, třeba jít úplně nechci? Asi bude záležet člověk od člověka. Budou talenti, kteří, a myslím si, že spousta lidí minimálně v té části předtím, kteří tady seděli, tak by byli nadšený, že to je nějaká firma, která tohle podporuje. Pak může být někdo, koho to jako zhrozí, ale myslím si, že největší nebezpečí je, když člověk tam přijde a zjistí, že ta realita je jiná. Pak vlastně se to rozchází a je velký nebezpečí, že ty lidi odejdou. Já vždycky budu mít psychologický pohled, protože my se zabýváme chováním lidí ve firmách, change managementem, duševním zdravím a podobně. Takže já tam vidím takový dvě hlavní roviny a to je jedna správně nastavený očekávání pro lidi. To znamená, čekáme tohle, stane se tohle a k tomu správně nastavená komunikace. Protože to, že chceme automatizovat, ono to, když to nemá dovětek, nemá to nějakou strategii, nemá to vlastně ten cíl, jak k němu dojdeme, tak to vytváří poměrně silný tlak na ty lidi. To znamená, já vytvořím nějaký tlak na lidi a když jim to dostatečně nevysvětlím krok za krokem, tak jim vlastně narušuji jejich pocit bezpečí a v tom případě se mi to potom vrací jako
jako protitlak. To znamená, vznikají různý takový drby v kuchyňce a domněnky a co si tady vedení zase vymyslelo a podobně. Jo. Takže jedna rovina je nastavit správné očekávání, co tím vlastně docílíme, jo, jak ten čas třeba využijeme. Jo. My tady automatizujeme nějakou část práce, co teda s tím člověkem potom budeme dělat, protože když mu to neřekneme, tak on se automaticky lekne. A druhá část roviny je potom ta komunikace. Já teda asi trošku ještě obecně navážu na tu jako představu té automatizace, tak mně se pod tím asi nejvíc vybaví nějaká jako touha konkurenceschopnosti, protože jsme tou automatizací vlastně extrémně obklopeni, ale přesně to souvisí s tím nastavením těch očekávání a hlavně s tím, že lidi umí tu AI správně používat, ví, na co ji používat, na co ji naopak nepoužívat a jak ty procesy nastavit tak, aby to vůbec byl jako nějaký jako legální use case a nedostali tu firmu naopak zbytečně do problémů. Takže myslím, že hodně s firem má právě ten přístup spíš takový, že je potřeba dohnat trend, je potřeba nastoupit na ten rozjetý vlak, koupit si specializované nějaké AI systémy, ale už tolik neřeší nějakou tu druhou stránku. Takže asi. Já to, Terezo, nechám rovnou u tebe, protože ten tlak, kdy vlastně je ta hranice, kdy ten tlak na ty automatizace začíná být vlastně extrémně citlivý i z nějakého právního a etického hlediska. Pro mě jako zaměstnavatele vlastně. Jo. Tak tam je určitě několik rovin. Vlastně se tady vlastně budeme bavit i o nějaké té budoucnosti práce. Já tam dám nějaký takový menší vhled do toho pracovního práva, ale je tam samozřejmě několik dalších oblastí právně etických. Určitě s tou jednou z těch jako velkých kategorií je zpracování osobních údajů. My se vlastně neuvědomujeme, že v podstatě všechny AI nástroje, které používáme pro nějaké jako pracovní účely, tak zpracovávají jednak naše údaje, údaje našich klientů, potenciálně například právě web scraping, nějaké prospekty a tak dále. A vlastně je potřeba se zaměřit na to, kdy ty údaje vůbec zpracovávat můžeme, jestli k tomu máme nějaký oprávněný účel, jestli to máme správně i podchyceno, jestli to je bezpečný nástroj. Takže určitě je třeba si dát pozor na to, jaké nástroje používáme, jak jsou zabezpečené, jestli vůbec je můžeme pro tyhle ty účely používat. Typicky můžeme například zmínit třeba nábor nových zaměstnanců. Velké téma je například třeba scraping LinkedInu, kdy vlastně filtrujeme nějaké potenciální zájemce o zaměstnání na základě třeba nějakých přednastavených filtrů. Kdybychom tomu nedali nějaký human oversight nebo nějaký jako dohled, tak by se skoro tak jako dystopicky dalo říct, že potom AI vybírá toho zaměstnance, což určitě z etického pohledu není v pořádku. Potom další velké téma může být monitoring zaměstnanců, monitoring jejich výkonnosti, toho, jak například zpracovávají nějaké tásky, najednou se z toho stane jako hra čísel, jak rychle kdo odbavuje různé tikety, jak rychle kdo reaguje, jakou měl výkonnost na jakých projektech, ale už zatím nejsou ty ostatní stránky těch individuálních zaměstnanců, nezohledňuje to spoustu faktorů a v podstatě, když budeme koukat čistě jenom na čísla, tak ten obraz nebude úplně přesný. Potom jsou samozřejmě otázky nějakého soukromí, autorských práv, těch jako témat je opravdu hodně. By se pak ještě právě k tomu vyhodnocování, nebo jako jak legální, nelegální je vyhodnocování vlastně vůbec nějakého jako performance lidí dostaneme. Honzo, pojďme ještě možná dokončit tady to téma vlastně jako trošku vyhypovaného LinkedInem. Já nevím, jak vy, ale jako já mám pocit, že když tam vlezu, tak jsem vlastně jako 10 let za opicema a nic nestíhám a vlastně jako všichni mají zautomatizovaný úplně všechno, všichni ty workflow umí klikat bez ohledu na to, jakou roli v té firmě vlastně dělají. Jak ty vnímáš vlastně jako realitu ve firmách, jestli to fakt jako tak jako střídíme od boku, anebo s jakým procentem firm se potkáváš, že vlastně opravdu mají nějakou jako promyšlenou strategii, jak budeme automatizovat? Odpovím 0 na to tvoje, co jsi se ptala na začátku. Hele, máme asi podobný LinkedIn, takže já se samozřejmě cítím... Myslím, že v tom pojďme si říct, že v tom jsme trošku všichni, asi ne? Je to tak. A jako obávám se, že ty lidi, co mě na LinkedInu sledují, tak občas možná způsobují něco Způsobuješ nám podobného to i i ty. já, takže ano.
ale ta realita v těch firmách je hodně odlišná. Jo. My v DigiSkills pracujeme hlavně s enterprise klientama a tam je to úplně jiný. Tak když jsme se bavili o té bezpečnosti, tak třeba v tom enterpriseu to jde občas do extrému ve stylu, že IT si myslí, že uživatelé jsou blbci, taky radši všechno zakážou, aby něco neskazili, versus pak jsou třeba nějaký malé firmy, které povolejí úplně všechno, neřeší to, cpou do AI, prostě neanonymizovaný data a tak dále. Takže jsou to takový dva extrémy, za mě bylo nejlepší to mít někde v prostředku. No a teď k té otázce. Naši klienti často o těch automatizacích mluví, my chceme, protože ty technologie máme, platíme, je to trendy, ale vlastně ta realita potom už pokulhává. Často se to stane potom tak, že tak jako mezi vámi tady jsou určitě nadšenci, kteří to zkoušejí, tak v té firmě, když se něco zavádí, tak se to vždycky točí okolo nějakého nadšence. Nezažil jsem ještě moc firmu, která by přišla a řekla, hele, budeme dělat automatizace takhle, dáme tam takovouhle governance, budeme dělat takovýhle ambasadorský program. To jsme nikde moc jako nezažili, byť my v DigiSkills s tím pomáháme. Vždycky se to točilo okolo nějakých nadšenců, což je super. Blbý ale je, když se najde nějaký nadšenec, udělá super nějaký proces a pak mu IT pošle, aby zdůvodnil, proč vyplejtval tolik tokenů a proč vlastně takovou kravinu udělal. Jo? Tak prostě ty lidi jsou pak naprosto zděšený. Tak to je bohužel ta realita. Vidíš, a přitom se všude radí, že jo, pojďte to postavit na ambasadorech a nejlepší cesta je implementace. Jo, a já s tím souhlasím, jako v tom change managementu, který tady byl zmíněný, tak ty ambasadoři hrajou velkou roli, ale když to prostředí té firmy tomu jako podkopává nohy, tak se to pak realizuje velice špatně a ty lidi jedou na nějakou energii a nadšení, ale jenom omezenou dobu. A pak je to prostě přestane bavit a často jdou prostě pryč, takže vidíte hodně lidí, šikovných lidí z korporátů, který prostě odešli, protože chtěli ty věci rozvíjet dál, ale to prostředí jim to neumožnilo. Simona, pojďme možná zůstat chvilku u toho prostředí, protože ty si vlastně při té první odpovědi zmínila komunikaci. A to se shodneme, že jo, tak jako komunikace je základ a často nám moc nejde, ať už do automatizace nebo o cokoliv jiného. Ale jak vlastně na ty lidi působí to, jak se to komunikuje vlastně jako natvrdo úspora, že vlastně jako chceš uvolňovat ruce, ale zároveň jim těžko komunikujeme, pro co ty ruce budeme uvolňovat. Jak vlastně jako to vnímáš teďka právě z pohledu nějakého jako psychologického zdraví? Tam jsou v tom, co jsi řekla, chceme automatizovat. Jo? Když to takhle řeknu jako napřímo do firmy, tak to, co tam běží na pozadí, jsou 3 věci nejčastěji. Ta první je nejistota. Jo? To znamená, nevíme, co to udělá, nevíme, co to pro nás znamená, nevíme, kam jdeme, nevíme, jak se tam dostaneme, ale hurá, jdeme něco zkoušet. Jo? Takže ta nejistota hodně hraje roli. A tím, že ten svět od roku 2020 je obecně nejistý, tak to ještě jako přilívá trošku do těch globálních změn, do těch jako evropských změn, potažmo potom českých změn. Takže člověk, když je potom v té nejistotě ještě i v té práci a není mu to dostatečně komunikováno a vysvětleno, tak vlastně má přirozený odpor ke změně. Jo, to je dobrý si uvědomit, že změna vlastně biologicky je změna jako, když já vám teďka řeknu, že tady změníme téma panelovky, tak první, co tak bude ve vás hrkne a budeme tady meditovat, tak vy si řeknete, ježišmarja, jako nebude to nadšení, jdeme meditovat, ale prostě bude to změna, to je přesně ta reakce na tu nejistotu. Takže v první fázi na pozadí běží nějaká nejistota, v druhé fázi s tím je spojený strach. To znamená, strach je jeden z nejčastějších emocí, který zažíváme každý den v dnešní době. Jo? Takže tam zažíváme strach nebo radost. To jsou 2 takové polarity a ve světě je obecně víc strachu. Takže strach z toho, co se mnou bude, jestli budu dost, jestli prostě jsem relevantní vlastně ještě. Jo? Tomu se říká FOBO. To je takový, jak je FOMO, tak je ještě taková zkratka FOBO, jakože strach z toho být vlastně ještě relevantní. Jo? Takže nejistota, strach a to třetí je přehlcení. To znamená, já se budu muset něco zase učit, jo, nikdo mi neřekne jak, teďka prostě to rychlý, já nevím jak na to, tu podporu od manažera mám tak jsou, že jo, takže jsou tam vlastně asi tyhle 3 věci na pozadí. Jak teda ideálně vypadá ty kroky vlastně, jako jo, potom, že teda si řekneme, tak jdeme automatizovat. Tak co vlastně jako byste těm firmám vlastně jako doporučili pak? Já dám jeden konkrétní příklad. Já jsem teďka dělala před měsícem jeden change management v Automotive. Je to poměrně velká firma, která prodává auta. A oni 20 let prodávali auto. Jo, ten hlavní produkt je auto. A teď od roku 26 je strategie prodávat služby okolo. Auto se prostě posunulo do jednoho jako z toho channelu, fun channelu, a teď prostě jdeme dělat ty služby okolo. To znamená nějaký leasing, prostě já nevím, co všechno, tady prostě kola, já nevím, jo. A teď prostě ty lidi 20 let jsou zvyklí něco prodávat a teď někdo prostě přijde a řekne, bude to jinak. A teď oni řeknou, no ale my 20 let prostě prodáváme auta,
my tady jako nechceme jako něco, jako proč, na co. Jo, oni samozřejmě vůbec nechápou ten biznis zatím, že to vlastně jako něco té firmě přinese, nějaký růst, ten člověk, ta firma se potřebuje udržet na tom trhu a prostě reagují na to vlastně špatně. Takže jsme dělali tak jako obrázek, kde jsme vlastně udělali tak jako v uvozovkách starý model fungování, kde bylo uprostřed to auto, kolem byl ten servis, operativa, jo, takové ty věci okolo. A teď jsme udělali jako nová éra a tam byl uprostřed ty služby, ta nová věc, a okolo vlastně to bylo jako posunutý. A teď se muselo přesně najít jednak ambasadory, kteří to odkomunikují v rámci té firmy, což často nejsou manažeři. Jo? Pozor na to, ambasadoři nemusí být manažeři, může to být třeba účetní. Je to většinou ten člověk, který má dobrý vztahy ve firmě a který prostě řekne, jo, to je zajímavá vize, pojďme to zkusit. Takže první jsme hledali ambasadory, samozřejmě ještě předtím se udělala nějaká analýza boardu, jakým způsobem o tom bude komunikovat board a podobně, protože to je celkem velká firma. A pak se to teprve vlastně takhle začalo nabalovat ta komunikace jako postupnými kroky, ambasadoring, event, dotazy. Jo, teď v těch dotazech byla prostě strašná spousta strachu, jo, co jako budeme dělat a tohle, a ono se to mění a mně se nechce. Takže prostě vlastně jako je to nějaký proces, který třeba trval 4 měsíce. A u těch automatizací AI, že jo, vlastně jako chceme, aby ten proces byl hotový prakticky hned. Je to tak, Honzo? Jo, tak to chceme asi všechno, aby bylo hotový hned. Já na to možná navážu, protože ten change management, my používáme metodu ADKAR, kdyby někdo chtěl, tak si můžete vygooglit, tak je tam spousta nějakých věcí. Já bych tady asi vypíchnul jednu otázku, a to je what's in it for me. Pokud vy chcete, aby se někdo změnil, a i třeba to téma té automatizace, tak vyloženě musíte pracovat s tím, co to přinese tomu člověku. Protože pokud já jako lídr přijdu a řeknu, budeme automatizovat, protože firma X, firma Y, tak jasně, nějaký možná člověk si řekne super, když se bude dařit firmě, bude se dařit i mně, ale většinou lidi jsou trošku jako sobečtější a chtějí hned to pro mě. Takže ten člověk se změní jenom v momentě, kdy on tam vidí nějakou motivaci pro sebe. A jsou lidi, který prostě nezměníte, zkoušeli jsme to na spousty projektech a jako občas to nejde, ale to, co my se snažíme, tak prostě ty lidi k tomu, trošku jim s tím pomoct, ukázat jim ten use case, hele, tohle byl ten starý proces, tohle je ten novej, když to zautomatizujeme, ty už nemusíš jak blbec tohle přepisovat ze strany na stranu, ale budeš moct si věnovat třeba něčemu jinému a bude to jednodušší. Takže jako fakt urychlíme to hodně tím, že ukazujeme ty konkrétní scénáře pro ty lidi. Ještě doplním a ukazujeme smysl, Krásně. proč to děláme. Jo, protože ten smysl je extrémně důležitý v rámci motivace. Je teďka, myslím, že to bylo v posledním, a možná jsem si to všimla právě u tebe na Lenkáči, myslím, že v posledním Gallupovém reportu, že jo, snižuje se nám engagement, že se tam vlastně jako mluvilo o tom, jak vlastně jako manažeři vlastně jako neumí často komunikovat vlastně to, proč se ty věci zavádějí, co tím chceme získat. A vlastně jako, že je tam poměrně velká nedůvěra i jako jich samotných, tak jak to pak můžeme chtít po těch lidech, který v tom týmu máme. Možná Honzo, nebo podělte se o tom. Vnímáte, že vlastně jako manažeři jsou na to sami připravení? Nebo je to takový to, že držím, že jsem tak o půl kroku možná jako před tím svým týmem vlastně? Většinou to B jsou jako dobré příklady a to potom vidíte v té firmě, když je nějaký tým, který šlape, tak je to opravdu o tom manažerovi, který si to vzal za svý, je často do toho sám nadšenec, anebo minimálně má ten drive, že to chce zkoušet a to potom funguje. Ale mě jednou člověk z firmy řekl, hele, těm manažerům, ty chtějí dělat co nejmíň a chtějí to mít co nejvíc připravený. Takže zkuste jim i tu komunikaci co nejvíc připravit, ať pro ně to je jakoby co nejmenší práce. Což si nemyslím, že je úplně to ideální, protože potřebujete, aby ten člověk sám do toho byl jako angažovaný, ale když jim tady s tím nepomůžete, tak to možná není ani ten půl krok dopředu, ale často to je půl krok vzadu. Jo? Když my jsme se snažili protlačit nějaké inovace, tak často ty lidi mi řekli, hele Honzo, to je super, jako můžeme si tady sdílet ty věci v Teamsech, ale já stejně musím jít a vytisknout to na papír a donést to řediteli. Tak jako proč to máme dělat? To můžeme rovnou dělat na tom papíře. A to je pak prostě ta největší blokace. Pojďme se možná přesunout to, co je tím naším hlavním tématem vlastně, o nějaká jako budoucnost toho, jak ty role budou ve firmách vypadat. Jaký role už teďka jako vnímáte vlastně, že jsou poměrně fakt jako na kahánku, dejme tomu. Jo, pojďme si to říct nejdřív nějaké jako vnímání, pak se pojďme říct, jak je to vlastně z legislativního pohledu pak. By to nebylo, že tady pořád mluvím já teď za sebou. A
Jako když budu mluvit specificky, a pak to možná trošku jako zobecním, tak specificky takový ty role, jako je copywriter nebo překladatel, tak ty si myslím, že už to pocítili někdy loni a vidím to i z pohledu šéfa firmy, že spoustu věcí, které jsme museli outsourcovat, tak prostě AI je na to good enough. Jsou věci, které stejně musí potom zkontrolovat člověk, ale jako velkou práci tohle zastane. A dneska jsou jako hodně probíraný programátoři. Jo? A taky se to děje, byť to není tak kouzelný, jak si všichni na LinkedInu možná myslí, že můžete vibekodovat a nepotřebujete programátora, ale už se to nějakým způsobem děje. A teď, než si tady budeme vyjmenovávat nějaký role a pak se za 2 roky podíváme, jestli jsme se trefili nebo ne, tak za mě důležitá věc, kterou je potřeba si uvědomit, a myslím, že Čupr to teď nedávno psal v nějakém článku, tak budou vyhrávat lidi, kteří dokážou něco vytvořit sami a ne ti, kteří to dokážou někam jako přesměrovávat. To znamená, pokud vy jste člověk, který dokáže díky AI, automatizaci něco rovnou vytvořit, aniž by ti musel zatěžovat někoho dalšího, tak to budou lidi, kteří v tomhle světě přežijou. Pokud teď jste zašli jásat, že zvládnete v N8 vytvořit flow a jste ti tvůrci a je to super a přežijete, tak blbý je na tom to, že musíte mít i to biznisové myšlení. To znamená, pokud je člověk, který dokáže uchopit biznisovou myšlenku, dokáže pochopit toho člověka z biznisu a zároveň doručit i to řešení, tak to budou lidi bez ohledu na to, jaká je pozice, který přežijou. A prostě to AI a ty věci okolo vám s tím dneska pomůžou. Ten, kdo se tomu bude bránit, tak to může mít těžší. Tak možná ještě než se dostaneme k nějakému tomu legislativnímu vývoji, tak za mě i v ohledu na nějaký jako legal sektor, kde to teda není moc jiný než jako v jiných sektorech a taky se říká, že právníci budou bez práce, protože AI dělá právní rešerše, tak si myslím, že AI je tool, se kterým se prostě musíme naučit pracovat a využívat ho přesně k té AI, takzvané AI Human Augmentation, aby to nějakým způsobem zlepšilo a pomáhalo nám to, ale nenechat se tím přesně nějakým způsobem nahrazovat a v podstatě si říct, všechno teďka hodím do AIčka a naučit se s nějakým způsobem vychytat tu symbiozu, kdy nám to může pomoct, může nás to posunout, ale ne úplně teda nahradit. A současně s nějakým tím výhledem, tak já se teda upřímně koukám na AI jako na novou technologii a bylo tady spousta technologií, které vyřadily určité pozice z existence, ať už to byl počítač nebo internet a tak dále. Takže myslím, že jednak i legislativa počítá s tím, že některé pozice přirozeně zaniknou a druhá je očividně třeba se na to nějakým způsobem připravit a naučit se s těmi novými možnostmi, co máme pracovat. Teda jsem úplně z jiného oboru a nemám tady křišťálovou kouli. Tak já se vrátím k tomu, čemu rozumím nejvíc. A to je ta otázka předtím, jestli jsou na to manažeři připraveni. Víte, můžete zvednout ruku, kdo ví, co je imposter syndrom? Paráda. Teď se nabízí otázka, kdo ho má, ale nebudu vás tady. Kdo to neví, co to je, tak je to vlastně strach z odhalení, že neumím to, na co jsem najatý. To znamená, já jsem manažer a bojím se, že někdo jako třeba v rámci boardu nebo můj nadřízený zjistí, že já vlastně neumím to, co se ode mě očekává. Jenom abyste měli představu, to je docela zajímavý jako data. Globálně tímhletím strachem, z kterého vlastně vychází každý den rozhodování manažerů, trpí 72% manažerů podle výzkumu, což je víc než každý druhý. To znamená, víc než každý druhý podle globálních dat se rozhoduje z nějakého strachu odhalení, z nějakého strachu nedostatečnosti a podobně. Jo. Takže to je moje odpověď na to, jestli jsou na to připraveni, že vlastně pracovat i tady s tou otázkou trošku jako s přesahem. Pojďme rovnou možná jako zůstat, jo, tady u toho tématu právě jako mentální odolnosti a podobně. Jak vlastně s ním vůbec pracovat? Že jako si vem, že to je jako, my si říkáme, jako uvolňujeme vám ruce na tu kreativní práci, ale ne každý je kreativní a v konečném důsledku o copywriterech jsme si taky mysleli, že jsou kreativci a zmiňuješ to, Honzo, vlastně jako jedno z prvních povolání. Jak s tím vlastně jako umí ty firmy pracovat? Nebo jak vysoká zátěž vlastně to reálně pro ty lidi je? Že vlastně jako my jsme v tom tlaku úplně šíleným jako pořád. A vlastně jako ještě k tomu vzhledem, co se děje jako i mimo práci, jo, v jakém světě dneska vlastně žijeme. Jak s tím pracovat? Jak těm lidem jako můžeme vlastně pomoct? Určitě v první řadě to, co je princip mentální odolnosti, je hledat výzvy a vlastně nový poučení z toho, co se s prominutím podělalo. Jo? To znamená, něco jsme nezvládli, nějakým způsobem vlastně principiálně máme tendenci hledat za to viníka
ve firmě, kdo to udělal, kdo to nezvládl, kdo něco nedodal a podobně. A vlastně málo kdy tam probíhá to ponaučení se a vlastně následný zotavení toho týmu a jdeme dál. Je to prostě překážka, kterou jsme zvládli. Takže jenom k tomu, co je mentální odolnost. A to, co to podporuje, a je to velmi nepopulární téma, je psychologický bezpečí, se tomu říká, což zní extrémně jako neuchopitelně. Jo, psychologický bezpečí, co to jako je. Jo? Já jsem taky nevěděla ještě 5 let zpátky. A to je vlastně něco, co se jako musí budovat v tom týmu, aby ty lidi měli jako dovoleno vlastně selhávat, dovoleno se ptát, dovoleno být tam jako tím člověkem, který taky selhává v rámci toho procesu. A to psychologické bezpečí se dokonce dneska dá měřit v rámci týmu. Je to měřitelná věc, jo, jestli to máme nebo nemáme. Takže to je určitě věc, na který se dá pracovat a pak samozřejmě se na ty selhání dívat jako na výzvy a neustále teda hledat nové příležitosti. Já nejsem psycholog, takže já možná spíš můžu nasdílet nějaký ty fuck upy, na který jsem já sám přišel a třeba se z toho poučíte. Možná by si někdo z vás tady řekl, hele, tak Honza Dolejš je jeden z těch typů lidí, kteří to sleduje a vlastně ten vlak chytil a jede na něm, ten je vlastně v pohodě, ale my lidi, kteří ty vlaky jako vidíme, tak najednou já jsem na jednom vlaku a říkám si, sakra, tady jede jako rychlejší vlak a snažím se přeskočit na ten jiný a hrozí, že se rozseká mezi těma vlakama. A pak jsou lidi, kteří vlastně jako koukají, jak ty vlaky jenom jezdí a stojí a říkají si, jako fuck it, to asi ani nestihnu, nechytnu a vlastně zůstanou stát. A já si myslím, že ten zdravý střed by měl být někde uprostřed. To znamená, já už i sám sebe musím teď hodně challengeovat v tom, abych některé trendy, jako ty úplně nový, trošku nechal bejt, spíš to jako převedl do té praxe a hodně si hlídal i tu mentální svoji energii a kapacitu, protože já se dostávám občas do extrému, kdy mám otevřený kurzor, což je vývojový prostředí, mám tam třeba 4 projekty, tady něco deleguju agentovi, pak to deleguju tady, teď něco rozdám jednomu agentovi, ten mi řekne, hej, to je nějaký divný, tak já se ho snažím přemluvit, pak jsem zjistil, že jsem úplně v jiném projektu, takže já překecávám agenta úplně někde jinde a vlastně jsem si uvědomil, co to je za jako mega divnou dobu a co to asi dělá s tím mozkem, když prostě přepínáte tak nad těma kontextama. Takže jako moje možná doporučení je i trošku se v tom brzdit a nebejt takovej střelec a nesnažit se chytit úplně všechno, protože to stejně nechytnete a víc jako se snažit to implementovat do praxe a nějak jako pozvolna. Ale rozhodně to neznamená jako nedržet se toho a ignorovat to, což tím, že jste dneska přišli sem, tak tady asi takový lidi úplně nebudou, ale myslím si, že to zdraví někde ten střed. Tak jo. Terko, pojďme možná zpátky k těm jako ošklivějším věcem nebo tvrdším. Jaký rizika nám vznikají vlastně u toho, že firma začíná AI vlastně využívat jako argument pro reorganizaci, pro propouštění. Jo? Jak vlastně jako se dneska jako zákoník práce vůbec jako je připravený na to, že těch reorganizací pravděpodobně bude spoustu? No tak, abych pravdu řekla, tak žádná speciální úprava, která by asi reagovala na tak dramatické změny, jako je AI, úplně nebude. Máme tady Institut hromadného propouštění, což samozřejmě zní hrozně. A je tady samozřejmě výpověď z důvodu nadbytečnosti, což asi bude nejčastější případ ve firmách, které právě chtějí nahrazovat nějakou pracovní sílu AI. A samozřejmě bude to mít určitě asi 2 strany mince. Jedna bude teda situace, kde skutečně nastane stav, kdy některé pozice jsou nadbytečné a v rámci nějaké efektivity a výhledu ty pozice budou zbytečné a ta firma se nerozhodne jít cestou nebo nebude možná jít cesta překvalifikace, přesunutí na jinou práci nebo na nějakým způsobem naučení těch zaměstnanců s tím AI pracovat, například podpořit ty původní pozice do nějaké jako nové úrovně. Ale samozřejmě ta druhá stránka bude ta výmluva toho, že nyní nasazujeme AI, tedy si můžeme dovolit 20% zaměstnanců z tohohle oddělení vyškrtnout. Samozřejmě z pohledu pracovního práva by reorganizační změny měly být dostatečně odůvodněné a nemělo by to být tedy jenom nějaký náhodný škrt. Každá ta pozice, která se vlastně ruší nebo není s ní dále počítáno, by mělo být odůvodněná proč a proč je ten konkrétní zaměstnanec vybrán. Ale jak jsem vlastně už říkala, tak v nějakých ohledech to asi nebude úplně situace, které se bude dát vyhnout. Jedna stránka bude teda nějaké krácení nákladů a druhá bude teda samozřejmě nějaký ten přirozený vývoj a buď se tomu nějaká ta část přizpůsobí nebo ne. Ale
nějaká specifická úprava k tomu asi nebude. Specifické úpravy pravděpodobně budou v nějakém rozvoji lidí a vůbec jako ve skillech, který budeme potřebovat. Jak vnímáte, že se vlastně jako přesouvá role nějakého jako learning developmentu, upskillu a, a vlastně jako vůbec, pojďme možná se pak víc přesunout k těm manažerům, jo, protože jsme se o nich bavili, jak jako obrovský vliv mají samozřejmě na angažovanost celého týmu a vůbec na to, jak se nám daří AI automatizace zavádět. Tak jak vnímáte vlastně jako ten reskilling? Jakým směrem vlastně hlavně půjde? Je o to teď obrovská poptávka, takže je vidět, že firmy to chtějí, protože AI trend chceme být prostě v kurzu, jinak umřeme, jinak se budeme muset propouštět a podobně. Ale zase ta realita je taková, že často ta firma neví, čeho chce vlastně dosáhnout. Udělá se školení a reskilling jenom proto, že to teď dělají všichni, protože to čtu na LinkedInu, měl bych to udělat, ale není tam daný jasný cíl. Navíc často ta firma ani potom nemá ty prostředky k tomu nebo ty technologie, aby se to někam zavedlo a často ty manažeři jako tím projdou, ale vlastně nic moc se nestane. Jo. A mě tady baví, když tady zaznělo to, že se bude jako hromadně propouštět, nebo že to vidíte, tak vlastně my v těch firmách jsme, já vidím, že ty lidi jsou na úrovni jako dost nízký, já vidím, že ty technologie tam ta firma nemůže zavíst, protože jednak teda GDPR, což je správně, ale protože technologicky nemůžeme tohle, a pak čtu ty zprávy o podobných firmách, že se propouští tisíce lidí kvůli AI, tak si říkám, do prčic to nesedí, jako tam nemají na to lidi a nemají na to technologie, takže je to soukromý pohled Honzy Dolejša, ale myslím, že spousta tady těch zpráv je spíš o marketing, skrytej za to, že hele, nevyšly nám business výsledky, musíme propustit lidi a je lepší říct, že kvůli AI, než jako obecně. Já bych v tomhle byl ze strany lidí trošku optimističtější, že si myslím, že tady ty velké propouštění zatím úplně tolik nebudou, protože ty firmy na to nejsou úplně připravený a my si teď užíváme, věřte nebo ne, dobu extrémně levného AI. A já si myslím, že tahle doba za chviličku skončí, už se o tom teď jako bavíme a uvidíme, co se s tím stane. Takže ten skilling teď je hodně poptávaný, reálně se neuchopuje moc dobře, uvidíme, co se bude dít v dalších měsících a letech. Běží asi tak milion myšlenek hlavou. Já mám dneska třetí panelovku, tak kdybych vám přišla, že mám trošku nižší IQ, tak se vám to nezdá. dneska už mám dost. No, co mi k tomu běží hlavou? Jednak podle zase dat máme do roku 2030 pro školy 60% planety na reskilling. Jo, takže to znamená upskilling, reskilling, jako 60%, to znamená každýho druhýho potřebuje něco prostě pro školy, což je poměrně velký téma. To, co se týká manažerů, tak tam jenom připomenu jednu věc, co se nám často děje ve firmách, že manažeři se snaží pomoct ostatním, ale mezi tím se stávají sami přehlcenými, unavenými, jo. To se říká decision fatigue, že je vlastně ten člověk unavený z nějakého neustálého rozhodování se. Takže pořád je potřeba ve firmách myslet na to, aby se manažer uměl první postarat sám o sebe. Jo, v momentě, kdy já se nepostarám sám o sebe, nějakým způsobem se neukotvím v té situaci, neřeknu si nějakou svou strategii, jak s tím týmem budu pracovat, tak se rychle začnu přehlcovat, protože ty lidi v uvozovkách lidem pořád něco je. Že jo? Lidi furt něco řeší, furt s něčím chodí, furt mají na něco dotazy, furt mají s něčím problém, jo, jsou vyhořelí, přehlcený, někdo jim umřel, rozvádí se, takže první teda důležitá věc postarat se sám o sebe, když chci vůbec něco dělat se svým týmem. A druhá věc, jak jsem říkala, důležitý nastavení očekávání, to znamená, co nám ta změna přinese, najít v tom i smysl té změny, protože bez smyslu se extrémně těžko motivuje. Jo, motivace je vnitřní nebo vnější. To znamená vnitřní, to jsou třeba peníze, a vnější je ta atmosféra, v které já pracuji nebo v tom týmu. Takže nastavit očekávání, protože to zase propadá do dalších jako věcí v rámci té firmy a pak musím podporovat jistotu. To je právě to psychologické bezpečí. V momentě, kdy já vytvářím sám nejistotu, což občas se děje, protože zhora mi přijde nějaký požadavek, já mu nerozumím, někdo z dola se mě na to ptá a já řeknu nevím. Jo, tak když řeknu jednou, dvakrát nevím, tak je to v pohodě, protože ty lidi to berou lidsky. Když to řeknu po čtvrté, tak už je to docela motivační. Takže takhle bych to asi nějak zarámovala. Tak jo. Nám uběhl čas a přitom jsme se nedostali k žádnému dotazu. Pojďme, pak bude ještě prostor, ale máme jeden dotaz, který bychom si mohli teďka ještě na závěr dát. Co by vás zajímalo? Ano.
Tak to byl vlastně jeden z těch okruhů, co určitě neautomatizovat. I z právní, i z etické stránky jsou určitě oblasti, kde je důležitý lidský dohled a mají přímý dopad na nějaká práva nějakých těch koncových subjektů, kterých data vlastně automatizujeme nebo zpracováváme nějakým machine-based processingem. Typickým případem může být například nábor zaměstnanců. Samozřejmě už jsou velmi časté nástroje, kdy nám pomáhá AI nebo nějaký takovýhle automatizovaný nástroj zpracovávat data uchazečů, ale určitě by se neměly stát situace, kdy AI vybírá konečného uchazeče. V podstatě v tuhletu chvíli už se dostáváme i do regulace Evropského AI Actu, který by potom takovéto AI systémy označil za vysoce rizikové, protože právě už potom AI v podstatě řídí nebo vykonává nějaké koncové rozhodnutí. Obdobně tomu bude právě u nějakého nepřiměřeného monitoringu zaměstnanců, například, jak jsme se bavili o tom, že by se automatizovalo hodnocení nějaké výkonnosti. Bez dalšího by se rozhodovalo o tom, že ten zaměstnanec bude povýšen, protože zpracoval nejvíc tiketů, ale už by se neřešilo například neřešily by se nějaké jiné faktory, které by jeho konkurenti měli a které by přímo dopadaly na toto rozhodnutí. V podstatě jde hlavně teda o ty oblasti, kde se to přímo dotýká nějakých konkrétních práv, nějakých konkrétních lidí, kde by se měl zachovat ten podstatný lidský faktor. Totéž by bylo, kdyby nás AI monitorovalo, například jak nám svítí zelené světýlko na Teamsech, automaticky nám zapisovalo černé bodíky a takové obdobné případy. V podstatě je tam podstatný ten vliv na nějakého toho koncového člověka. Honza? Já možná dám ještě trošku jiný pohled. Já jsem kdysi v knížce, na kterou si nespomenu, tak jsem četl experiment na majské klinice, kde zkoumali, jaký byl rozdíl mezi doktory, kteří vyhořeli a nevyhořeli. A zjistili, že ten odlišující prvek byl takový, že ty doktoři, kteří měli menší šanci, že vyhoří, tak měli aspoň malou část agendy věcí, která je baví, kolem 10-15%. A já u sebe občas vnímám to, že je možná nějaká věc, kterou bych dokázal zautomatizovat nebo dát AI, ale mě vlastně baví a možná to, že mě baví a mám v tom ten smysl, tak je to možná víc, než že mi to ušetří nějakou hodinu, dvě. Jo? Zrovna u mě to je stavba automatizací, takže ostatní to mají blbý docela, ale pro mě to je tak věc, která mě baví, což v roli ředitele firmy není úplně typický, že by se ředitel hrabal jako v NITN a dělal podobné věci, ale mě to prostě baví, takže to nechci automatizovat ani delegovat. Takže i tohle možná může být nějaký měřítko toho, co neautomatizovat. Má ještě Simona, nebo můžeme k Já teda poslední? odpovím zase trošku svůj psychopohled. Já bych hodně přemýšlela nad tím, co vlastně AI na jedné straně dělá a co na druhé straně dělá člověk. Jo? Takhle bych na to šla trošku. Já se omlouvám, 20 let řídím firmy, já jsem hrozně zvyklá se dívat z nadhledu, já se moc nedívám v detailu nebo prostě nejsem specialista. Takže z nadhledu se na to dívám, že AI vlastně generuje, predikuje, analyzuje, jo, zrychluje. To je vlastně ta funkce, ta ideálně samozřejmě rutinní úkoly. Na druhé straně, co dělá ten člověk? Jo? Člověk vytváří kontext za mě, toho, co vypadne za výsledky, buduje důvěru v týmu, buduje důvěru směrem ke klientům a podobně a potom určitě se staví na nějakých hodnotách, to je tak jasný, a potom je samozřejmě za to všechno ještě zodpovědný, což ta AI sama o sobě úplně není. Jo? Takže bych se takhle dívala na to, co vlastně je na té straně AI, co je na straně člověka a podle toho bych teprve se šla podívat do těch pozic. Tak jo, pojďme to uzavřít už krátkýma odpověďma. Jak podle vás bude vypadat práce za 2 roky? Když vidím, jak rychle se posouvají korporáty, tak velice podobně jako teď. Já jsem schválně dala ty 2 roky, jo, že to jako vidíme, jak rychle všechno jde, ale dobře. Já tohle vůbec neumím odhadnout, ale já se věnuju psychickému zdraví zaměstnanců. A já jsem se před týdnem bavila s psychiatrem, který pracuje v Bohnicích 30 let. A on mi řekl, že před 30 lety, když měl někdo mírnou úzkost, tak byl hned v Bohnicích a prostě na lékách dlouhodobě. A my jsme si vlastně na tu úzkostnost tak strašně zvykli, že vlastně to ještě jako prohlubujeme. Jo. Takže já si myslím, že tam velkou roli bude hrát to, jakým způsobem jsme opravdu jako mentálně odolní.
Já se teda asi taky netroufám říct, jak bude nebo nebude vypadat přesně práce za 2 roky. Z mého pohledu doufám, že se určitě rozšíří nějaká AI gramotnost v tom pohledu, co můžeme nebo nemůžeme očekávat a minimálně třeba na moji práci ten dopad toho, že mi lidi nebudou posílat AI právní analýzy, které bohužel nejsou založené úplně na správném výkladu. Tak jo, moc všem 3 děkuju. Držím nám všem palce, aby jsme dokázali propojit tu efektivitu, protože pojďme zase jako, aby to nevyznělo, že automatizace jsou něco, co bychom dělat nechtěli, ale pojďme nad tím asi přemýšlet tak, aby nám to dávalo opravdu ten smysl, který se ukazuje, že je důležitý jak pro tu efektivitu, tak vlastně pro nějaký jako zdraví, který v té firmě přece jenom všichni chceme. Moc děkuju.